Takže čau to lidi, jmenuji Kilmák a já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget, aktuálně s EU13 a tohle video, který vidíte, tak je aktuální, je přímo točený dneska, takže to máte úplně nejvíc live, jak to jde. A my se podíváme na to, kam až se budeme moct dostat tady na tyhle postavice s Assassinem. Teď probíhá vlastně Helevator, takže úplně nemám teď moc jako utracím hubičky za Helevator, takže úplně našetřeno není, ale 1400 hub mohlo by to udělat nějakou krásnou. Jak se říká, za málo muziky, hodně koncertů, nebo jak se to říká, nevím, ani, to je jedno, seru na to, za málo hub, hodně muziky, nevím, tak nějak. Každopádně, je to úplně uprdele, ale jdem na to, protože cech tady docela pod, jako se snažej, takže za to jsem rád, je divný, že ještě doby třeba nesmazal, což oslíček i jáček. 300 level dneska, takže gratulka. Vememe to tady v rychlosti, jenom takhle ze zhora se podíváme, máme tady Loveho 277 Warrior, Zouzi 316, zase to tady rozjel jak blázen. Máme tady Socista Alpačka, ahoj, nevím přesně kdo to je. Na něj bych potřeboval si dát útok, ale toho nedám. Máme tady Mociho, ten je taky v pohodě. Oslíček i jáček, máme tady Maximka, který si tady rozjel svoji postavičku, dokonce do toho dává i houby, takže wow. Jdeme dál, Svarťa, který tady jede takový jako eko, myslím, že force to pack, nebo nějaký jenom packy kupuje, teď nevím přesně, jak to tam má. Každopádně pěkně jede, udělal si Berserkra, máme tady Randoma, to už má 307 level, super, William Defoe. Toxic Blaze, Jakub Pro 01, tady to aktuální stav k, ani nevím, který je dneska den, já to musím spočítat, já ani nevím, kdy to začalo, 5. července to začalo a dneska je 2. srpna, jo, takže to jsou 3, 10, 17, 24 plus 5, takže 29. den je dneska, zajímavý, takže 300 levelů už hodně, 29. den, což je super. Boguc 295, Kubo 293, Supliner Poe, Rale, Nerolik, Eliza. Máme tady Tafra, který se hodně vytáhl nahoru, vím, že byl hodně dole, brali jsme ho jako nízký level, koukejte, kde je. Rampa McQuack, Bing Chandler, Bing, Lux 7, Guzmi, Naira, Asgeda, Jaca Praca, Gnaumito, nějaký Tlokmeister, možná Tlokmeister, nevím, Fetria, Alfa Volste, Michal, ten trošku tady zapad, přijde mi, rozjel to úplně fakt jako dobře, ale teď nějak zapad, vím, že nemá asi moc času teď, co nám psal vlastně v rámci EU8. Pak tady máme Shopityho, pardon, přeskočil jsem Deluxe, Shopity, Titanic Junior, takže velký táta asi nehraje, Dumbledore, Blunek, Rambazamba, Deep Impact 27CZ, Tutso 2000, NL1, Wadadadang, zajímavý jméno, Xantos, ty ten je všude, Karamel, Heels, Martoška, Čistá fantázia, to je Kvistík, Shredder, Ekstázy, Aurora, Krouža Berserk a Malvich. Takže tady to je vlastně náš cech. Ještě jednou se chci omluvit těm lidem z Black Rose, že jsem odešel. Vím, že se to řešilo nedávno i na streamu u doma. Psali tam o mě se nějaký cripple nebo něco takového, takže holce to stalo. Nic, nevadí. Jdeme na to, budeme to tady, prostě zkusíme tady toho co nejvíc sundat. Takže rovnou se do toho pustíme, nevím proč mi tady to bliká jako ten hajzel, jo, že máme splachování. To si nechám nakonec, takže zase zapomenu pochopitelně, ale jdeme na to. Nebudu to nějak zdržovat, ani nevím co tady můžu dát, jako upřímně vůbec netuším co se tady bude dát. Takže já si to tady budu muset asi hodit do dungeonu, do SF Toolsu. Vždycky se ptáte, jak to hledám, takže to je moje stránka SF Tools a tam vlastně se přihlásíte se svým účtem.
A tam vlastně potom nalevo dáváte jenom endpoint a vyberete si po přihlášení, jakou postavičku chcete naskrýnovat. Ono vám to udělá, pak si vyberete tu postavičku, dáte nahoře vpravo simulovat všechny, případně to můžete dělat přes více. A teď aktuálně největší šance na věž 22,42, tam je kámoše Chloupka a Šmejdila a tančící houbička Valkýry, takže to vyjmeme to nějak postupně, takže začneme tím, že kámošem Chloupkem, ten je tady, ne, ten Šmejdil, Chloupek je tady. Tak a ten má teda 16%, tak to asi nemusím ani mačkat enter, ne, doufám. Nemusím, Šmejdil má 15, to je asi stejný případ. Pojď do 5. A teď. Skoro. Jsem se blížil, ty vole. To, co mi dal Chloupek, vole, tak mi veme Šmejdil. No jasně. A je dobrý, šlo to v pohodě. Alex Fontýka a zatím je Bleší trio, takže to bude zajímavý. Myslím si, že mi teď něco tady zazvoní. A zatím dobrý. No, dobrý. Tak, ale máme to postupně. Tančící houbička, tu jsem si teď nedávno otevřel, takže tančící houbička, aby měla jít 10 mega, to bych měl vzít Inťákovi. Není to tak úplně, není to tak úplně špatný. A myslím si, že Enter to vyřeší, protože tančící houbička 6,5%, to je jako, to je dost na to, na Inťáka, takže pojď. Hlavně dává kotel expu, nedává teda 300, ale dává kolik? 300. Takže dává 300. O, 275, já už vlastně na level potřebu hodně, no. No, já se podívám, tady tohle bych měl úplně na pohodičku, ale jakože úplně si myslím, že 3,68%, tak toho dáme. 30 mega, a za ním je další silák a pak už to bolí. Ale 3,68, teda 3,86, to je hodně, a za ním je 2,58, takže a ten nám dá 278. Doufám, že ho zabijem a budem se hodně vyhejbat. Je tam, nedal 278, je to Gaumler, nedal ponury podvodník 006. Bohužel, tady jsme skončili. Každopádně já si tady teď podívám, jestli tam, co se tam prodává. Brnka, nemám brnka. Bohužel. Tak, prodat. Já nevím, jako proč to tady schrabávám, ale prodám všechno, ty vole. Tak, vydělali jsme peníze. Podsvětí, jenom si to tady takhle odklikám. Nevím, co tady mám klikat, dáme mučírnu třeba. Tady v podsvětí schválně už nejedu Srdce temnoty, protože jak víte, tak v těch projektech vždycky gladiátor na 10, takže zbytečný to je, ale mám fakt jako surovin dost, že bych to mohl dát klidně i na 13. Přijde mi tenhle server docela takovej, ne úplně jako, že by tady byl nějaký hardcore. Protože když se podíváte, jak to tady vypadá. Jako jediný zub si tady rašnou 15, jinak tady jsou všechno 11, desítky. Jeden z mála tady má 12. Strašně málo. Fakt strašně málo. Divím se, že to tady jako není toho tolik, protože prostě jakmile máte ty, to je strašně důležitý, jakmile prostě máte vy v tom podsvětí na Srdce temnoty a zároveň máte na extra duši, musíte to skipnout. Musíte, a já bych prostě tady měl už na, já věřím to, že bych měl fakt jako, kdybych to udělal už minule, protože já tady třeba mám 4 miliony, už mám strašně dlouho, takže já už teď jsem mohl mít určitě 12 jsem mohl mít, protože to je milion, 2 miliony, to jsou 3 miliony, no měl bych 12, 11 bych měl, no dejme tomu. Dneska bych dal 12 extraktor a Srdce temnoty už bych dával na 13, takže a to jako nemám žádný balíček, nic. Je to divný. Úplně tady jako není nějaký jako velký hype lidí. Škoda, že se Zouzomu nepovedla ta 300, ale to byla prostě, to bylo incredible. Tak, jinak tady to jede úplně špatně, nebo ne špatně, ale jako nejedu to úplně tak, jak by se to jet mělo. No a jdeme teda to pocítí, já se ještě podívám, jak to tam vypadá s tím.
Já bych tam měl mít teplou tesi, ale ta má 0,20. Ale počkej, já jsem chtěl něco ještě... Jo, chloupek, po chloupku je ten Alex Fontýka, ten má 4,51, no vidíš to, kamaráde. Tak 4% je dost, ne na tebe, to by jako mělo padnout. A ne nějak jako složitě. Pojď, dáš level, to ti věřím. Děkuji, děkuji, děkuji. 278 a myslím si, že bleší trio by mělo padnout taky. Mám tak 2,5%. Bleší trio 5,22. Tak jako kamaráde, ty jdeš, ty jdeš. Ty jdeš a nevíš ani jak dopadneš. Jú, prstínek, tak to jsem zvědavý, co to bylo. 321, bohužel horší než mám, protože nemám kvalitu na sobě, ale podíváme se, jestli to využije Kunikunda. Nevyužije a boty Kunikunda 343, ty by využila a já mám 330, ale oni mají jako dobrý armor, ej ty vole. A já mám kolik armor? 24, mně by se to hodně hodilo, ty boty ještě navíc. Tak jo. Já tady dám vynětí drahokamů. Tak a já tady si koupím, teď, protože já už mám totiž na 3%. Ale zatím jsem to jako neřešil, protože ještě nemám 10 quintilionů na to, abych měl dvě kvality, takže jsem to nějak jako neřešil zatím. Protože mám jenom jednu, no, bohužel zatím padá. 3%, takže to dáme takhle. Tohle dáme do kotle, dáme mu tam tohle. Teď bych to potřeboval zvednout. Ani nevím, kolik dávám. 7. Možná 8 dávám, ne? 8. Dobrý, zatím to takhle nechám. Tak. Hele, já si to zkusím znova obnovit, protože ty levely přece jenom 3 levely navíc. Nebo ani nevím, kolik jsem měl, to bude víc levelů. Kolik mi to ukazovalo naposled? Ještě jsem psal 4, že jsem měl 4 levely navíc. Tak, furt ta věžička, Valkyra už má 4,3, mimozemec 3,02. Tak jo. Valkyrie jako nepotřebuji dávat, ale dáme si mimozemce. Ale 3% je dost, jako to by mělo padnout jak nic. Možná. Každopádně se mu moc nechce, ale půjdeme pak do té věžičky a dostaneme pár goldů. Já bych mohl naklikat goldy, že? Dobrý, jdem do té věžky teda. Já nejdřív naklikám normální goldy tady teď. Tam si 10 mega, kdyby náhodou. 2425, 2332, tak to dáme ještě jeden. Jukneme se třeba aspoň, zkusím porovnat třeba s někým z cechů, kdo má podobný lové, tak třeba lové. To má dobrý staty, ale teda to si já pamatuju. 2392, 2339, tak už má i horší teď aktuálně. Nevadí. Tak, jdeme do té věžky. Dobrý, já se teda podívám, jak to s tou věží tam je. Tady tak, zbývající. Ale Šrek má 10 a za ním se ještě 3%, pohodlný medvěd. A za ním je Rybrcal, který nemá šanci, takže tady to má 10%.
A ty 3% ještě pohodlný medvěd. 3% jsou dost, ale ve věži je to strašně nevyspytatelný. Zrovna jsem si to odběr. Kurva, já to nemám vyplý na tom videu. Tak se omlouvám. Je dole. Je dole, je to dobrý. A to vše, takže ještě si tady rozdělím pár statů. No a teď už by to chtělo všechno jako protočit, no. Dáme si ještě, zkusíme ještě. Tady máme furt jako tornáda, tady jsou 277. To by mohlo ještě popadat pár tornád. A do 3 kila bych se měl dostat na pohodu. No a chtělo by to protečit, potřebujeme černý gemy a pak by šlo jako všechno. Možná i nový zbraně by to chtělo, ale s kvalitou teda, no. Pozor, aspoň těch 279. Jsem plný. Třista pade inteligence. 320. Tohle můžeme rozebrat. Tohle můžeme rozebrat a tady dělat soket nebudu. Tak dobrý, a ještě ty dva teda. Potřebujeme dvě tornáda. Jedno, druhý. Nazdár, 279. Do toho 3 kila to dáme. Pojď, obratňáček by měl být v pohodě. Intiáci, obratňáci by měli být v pohodě. Zaseknou nás vždycky jenom siláci, protože ty jsou tady prostě s tím armorem, jsou tady úplně OP jak svině. Ale cokoliv ostatní, za mě dobrý. Ok, siláci zatím padají dobře. Turbo, zatím jedem. Zatím jeden 304, to už je víc, než jsem čekal. Zpívající knedlík a už máme tady siláka. Který to rozebe. Jako 46 milionů HP je prostě brutus. No jo, to je zastávka, vole. Tak, já ještě prodám toto. Škoda, že nám padají úplný hovna. Ty epiky jenom. Zkusíme teď jednu věc, jo. Počkej, já ani nevím, jestli jsem sundal toho v tom stěném. Jestli jsem sundal toho, no nesundal, já ho potřebuji sundat teda. No, ne že ho úplně potřebuji sundat, ale chtěl bych ho sundat. A dáme aspoň 280. Tyvo, nebuď zlej, no vidíš to, jak ti to jde, kamaráde. No a po něm jsou 3 siláci, jako. Uděláme se, jak to tam po něm je. 16, 15, jo, on je tam, počkej, 3 siláci, když jsme v tom chrám zamrzlý krve. Takže 16, pak je 15, dobrý, tenhle už padnul. A pak je jinosvěťák procento a pak je zabiják půl procenta, takže děkujeme, dobrý den. Cože, procento, já jsem nechal milion. 2 miliony, to je škoda. 2 miliony. No já se zkusím podívat, jak to bude vypadat v pyramidě šílenství, jestli tam mám nějakou šanci teď s tím, co tady mám. Hele, 13 a hnedka druhá je písečná bouře, to je 0,72, takže kvůli jednomu. Ale já to chci stejně zkusit. Dobrý no, tak mi padnul úplně jiný. Nevadí. Dáme ještě dva pokusy. Po černý gem. Černý, teď. Jej, červený malej, no tak to je úplně špatný.
Pošte Brnko 346, tady mám 321. Tady máš malý gem, tak tady máš velký. A co to Brnko? To si ti bude hodit. Dobrý. Dáme 208 sádničku, zkusíme nějak, nevím jak, 6 milionů. Přes arenku to dáme, už nedáme, už mám splněno. Tady mám taky odklikáno, takže jedině prostě zkusit dát toho siláka, no, v tom tornádu. To by mohlo jít. To by mohlo jít. Je tam, hnedka si spláchnem a to bude všechno. Pojď něco, něco pěknýho. Děkuju. Prodám. Tak jo, 281, víc už tady asi nedám v tuhle tu chvíli, budem potřebovat trošku lepší postavení a lepší staty a všechno možný, takže trošku to tady poexpíme ještě a v neděli bych to tady natočil na pondělí. Tak jo, já doufám, že se videjko líbilo. Pokud jo, rozhodně to ohodnoťte lajkem, budu se s váma těšit u dalšího videjka a zatím ahoj, čau.